Tohle je Prostor X a mým hostem je Tereza Španihelová, transexuálka, fotografka a marketérka. Vítám vás, dobrý den. Zdravím. Kdy jste si poprvé pomyslela, já jsem ve špatném těle, tady něco nehraje? No, myslím, že než jsem si tohle řekla, že to byla fakt dlouhá cesta, dneska je mi 33 let a tady tohle jsem si vlastně uvědomila, řekněme někdy 26-27 lety. S tím, že už, řekněme, od svých dětských... Před 27 lety nebo v 27? Ne, v 27, omlouvám se, jsem takto. Uvědomovala jsem si, že je něco jinak, než by mělo být už od malička. Od malička, už třeba v 6, v 7, no, v 10, 12, tam už to jako začalo jako takový to převlíkání a takový ty věci kolem toho. Zkoušela jsem si máminy šperky, korálky, nalepovala jsem si nechty, co tam tehdy měla a takhle. Všechno je samozřejmě v utajení. No. Poprvé jsem to někomu řekla a to mi bylo právě těch, myslím, 25, 26 let. Jsem to řekla tehdy své přítelkyni. Takže 18 let, 19 let takového jakoby tajení a postupného uvědomování to bylo. A pamatujete si třeba ty první nějaké silné momenty možná už z toho dětství, kdy jakoby... Já vlastně nevím, jak tohle to probíhá, když si řeknete, jsem spíš dívka než kluk? Myslím, že průvodním jevem transsexuality nebo člověka, který zažívá tady tyhle věci, je to, že vlastně vůbec neví, co se děje. Skoro mě až dneska děsí, když mi někteří lidi píšou, já jsem transsexuál. To si říkám, že už je taková nějaká nálepka, kterou si nějak možná člověk idealizuje a pak si jako takhle přivlastní. Ale je to zmatek v hlavě. Vy jenom prostě víte, že je vám dobře, jakoby když sám sebe vidíte, jako třeba v těch ženských hadrech, aspoň v tom mým případě a podobně. Právě máte takový ty touhy po těch špercích, po těch nechtech a nějak vás to jako prostě láká, aspoň u mě to tak bylo. A pak jsem vnímala nějaké věci jako... jakože nějaký rozpor mezi tím, jak se chovali jako ke mně rodiče, jako k tomu chlapečkovi, od kterého se samozřejmě očekávalo, že bude zlobit a že bude všechno a já jsem to teda úspěšně plnila, tyhle očekávání a takhle. A takže tam bylo něco takový, že jsem jakoby cítila trošku křivdu vůči holkám a holčičkám, že se k ním ty rodiče jakoby chovali jako jinak. Jakože jsem možná někde v duchu věděla, že bych taky jako ráda byla ta hodná holčička prostě a takhle. No je to zvláštní, hele. Vždycky, když mluvím o něčem, co je 20 let nazpět, tak je to už vlastně trošku zmatený, protože prostě žiju nějak... Možná se to vnímání i posouvá, ne? Trošku vzpomínání, protože já jsem četl některé rozhovory s váma a vlastně mám pocit, že ty detaily jakoby se doplňovaly možná trošku. Je to tak, hlavně funguje jedna věc v té psychologii, že pokaždé, když si vybavíme nějakou vzpomínku a mluvíme o ní, tak vlastně, když ji prezentujeme, tak ji trošku pozměníme. Vždycky to tak je. Proto se říká, že vlastně čím častěji opakujete něco jakoby z toho, tak buď se to naučíte, jakože už to pak jako jedete strojně, ale u mě to tak nějak funguje, že pokaždé, když dělám nějaký rozhovor, tak jsem v nějakém rozpoložení, třeba je mi někdy líp, někdy se necítím úplně dobře a pak se vyrojí jako nějaký jiný třeba věci nebo nějak to na sebe navazuje a takhle, takže ono jako sama až někdy čumím, co mě jako úplně dojde, když takhle dělám ten rozhovor. A... Bála jste se v těch nevím, 12, 14, když jste něco skrývala před rodiči, třeba před rodinou, před okolím? Bála, samozřejmě, to jako jednou mě načapal brácha, že on se mi začal smát, co měla máminy kozačky na sobě a prostě bylo to strašně jako ponižující, že jo, prostě. A jaký bylo tohoto dospívání? Možná i jste zmínil, že jste měla přítelkyni, moc se omlouvám. Pohodě. V 25, 26 letech, takže tam vlastně všechno probíhalo úplně normálně, ale vy jste to možná cítila trochu jinak. Já jsem asi byla ten typ, který to hodně jako popíral tehdy, to všechno, jakoby tady tyhle věci. Možná to bylo i tím, že ta informovanost prostě nebyla taková, nebyli lidi na YouTube, co by točili, nebyli prostě v uvozovkách lidi jako já, kteří pak proflákli celou tu cestu a jakoby otajnili ten příběh. Tohle jsem vůbec jako neznala. A... Proto možná i proto je důležité o tom mluvit pro vás. Jo, to rozhodně. Já si myslím, že já jsem teda tu tranzici male to female proflákla celkem slušně, jako až možná některých věcí trošku lituju. Ne, že bych se z toho hroutila, ale samozřejmě dneska, když si hledám partnera nebo něco, nebo ne, že hledám, ale když jako něco takového jako řeším, tak samozřejmě si mě může vygooglit, že jo, pak když na něj vyskočí fotky z minulosti, tak mi to jako moc nepomáhá. A takhle, takže to je třeba věc, kterou dneska vnímám jinak, než jsem vnímala dřív. A jsem se trošku ztratila teď. Jak těžký bylo přiznat, ono asi nejtěžší bylo přiznat to sobě možná, že jo, na začátku, než to říct ostatním. Jak těžký to bylo? Ta cesta je tak dlouhá, že
že tohle se špatně popisuje. Já jsem prostě v jednu dobu svého života začala jakoby hledat, co je to jako štěstí, jako obecně. Já jsem na to nešla přes tu tranzici, ale přes to, jako co fakt člověk měl dělat, aby byl jako šťastný, jako jak to vnímat ten svět kolem sebe a tady tohle. A myslím, že dnešní společnost si víc než dřív, víc než kdy jindy uvědomuje, že žijeme v zajetí programů nejrůznějších od malička, který nás prostě jako škatulkovali do těch všech jako rolí, které teďka jako plníme a teď se s nima třeba pereme, že jo? A teď teprve třeba ti lidi začínají objevovat, co opravdu chtěli a že se zatím musí jít a takhle. Takže já jsem na to šla prostě přes Duška, přes tyhle lidi, čtyři dohody a takhle. A prostě najednou jsem si uvědomila, že abych jako byla šťastná, tak se nemůžu popírat. Nemůžu popírat, co cítím. A došlo to do bodu, kdy jsem si řekla, že do toho, že to zkusím. Tehdy jsem si řekla, že to zkusím. Ale musím uznat, že když jsem si tohle řekla, tak předtím následovalo fakt jako dlouhý období, kdy jsem si říkala, hele, ale jako nepůjdu do toho, a teď to možná by zní blbě, ale říkám to upřímně, jakože nechci být škaredá žena prostě, jakože bych to úplně, tohle jsem jako fakt vnímala, prostě, že jsem, tak já jsem asi i taková po vás, jsem taková perfekcionalistka a všechno, a tím, že jsem v uvozovkách byla prostě hezký chlap, tak jsem jako, fakt jsem nechtěla, abych jako se tím životem pak potácela jako nešťastná, jako kterou nikdo nechce, budou se jí prostě smát a takhle, ty myšlenky samozřejmě v té době máte, že jo, prostě. Procházet tranzicí v České republice před třeba 5 lety bylo úplně někde jinde, než jim třeba procházet teďka. Daleko těžší. No rozhodně, že jo. Proč? Jo. V čem? No v informovanosti, že jo. Hele, jestli jsem natočila na YouTube 100 videí prostě, udělala jsem třeba 50 rozhovorů, ať už v těch nejčtenějších jakoby třeba bulvárech, i prostě jiných, i v televizích, a začaly vystupovat lidi, jsou tady různé organizace, které o tom mluví, tak jako ta informovanost dneska před 5 lety je naprosto jako diametrálně někde jinde. To se posunulo, myslím, mílovými kroky. Takže samozřejmě dneska ti lidi, když už do toho jdou, tak opravdu jako ví dost reálně, jako co očekávat, co to, na co se připravit a takhle, což jakoby jsem třeba moc jako nevěděla. Mě trošku vlastně překvapuje, že tam byla taková jakoby pragmatická úvaha teda. Chci být jsem hezký kluk, chci být hezká holka. No, jasně. Takže od začátku jste věděla, že ta musí být úplně kompletní, přeměna, čili jo. Operace a všechno. No, jasně. Hele, tak jako já chápu, že by se teďka, že korektní by bylo říct, že samozřejmě nejde o to být hezká žena a tak, ale já teda moc jako neznám žen, který by jako nechtěli být hezký. Si myslím, že prostě nevím, pro mě je to přirozený, miluju oblečení, miluju prostě se o sebe starat, miluju se oblíkat podle nálady, miluju to všechno kolem toho, prostě je to nějak s tím spojený, celý život mi to chybělo a cítím se teďka doslova jako naplněná, odráží se to v mý práci, jsem ve všem spokojená, opravdu bych řekla, že žiju šťastný život, docela přítomný. A prostě nebudu tady vykládat, jako že mi bylo jedno, jestli budu hezká nebo ne, prostě a takhle, bylo to pro mě opravdu důležitý. Ta poslední operace byla letos na jaře, v Dubnu. K tomu se dostaneme, ale teď jste šťastná, ale tak v těch 26-27 ty první reakce po tom, co jste to řekla, to asi bylo docela složitý. Hele, vzhledem k tomu, že od 18 let žiju sama a probíhalo tam jako cykly, kdy jsem si nakoupila věci, prostě pak v tom doma chodila, takhle pak si to vyzlíkala, pak se linčovala za to, že jsem krásný zdravý kluk, že tohle dělat nesmím. Ženský věci, myslíte? Ano, ženský věci. Potom jsem šla dělat různý, já jsem dokonce dělala takový jako rituály, že jo, jsem se snažila opravdu jako jít nějak do toho a šla jsem třeba k řece, tam jsem ty věci jako rituálně pálila a prostě jako fakt jsem jako si říkala, hele, tohle prostě ne, jako teď prostě. Byla jsem prostě plná těch programů. Byla jsem plná programů prostě o toho, že musíme naplňovat, co se od nás čeká, co se smí, nesmí. Byla jsem plná předsudku a domněnek o tom, jak na to bude reagovat okolí, jak to celý bude. Prostě vůbec jsem nebyla tehdy jako přítomná. Jak na to reagovalo okolí? Myslím, že okolí na to reaguje vlastně pořád jinak. Na začátku samozřejmě se ode mě každý distancoval, nikdo se mnou nechtěl být, takže z těch přátel mi nezůstal téměř nikdo, jako bylo to takový těžký. Takže samozřejmě já jsem byla docela fakt, bych řekla, jako prototyp kluka, takže to byl velký šok pro ty lidi. Jo. Tak každý se s tím vyrovnával po svým. No. Někdo to nedokázal pochopit, někdo to nechápe dodnes, někdo měl tendence mě prostě zhazovat, někteří mě prostě jako se snažili napadnout a napadli mě fyzicky a takhle. Tak nebylo to příjemné, no. A nejbližší rodina?
No, nejbližší rodina, to bylo takový jako zvláštní, no, tak ne. On to jako nepobral tak moc nikdo. Tak moje máma, teda musím uznat, že ta to vzala, mám pocit, jako teda opravdu ze všech jako nejlíp asi, takhle bych to vnímala. Táta ten s tím měl trošku jako problém a on se to tak jako hlavně přede mnou snažil jako popírat možná, že s tím ten problém má, ale on opravdu jako na mě dost dlouho, vlastně do smrti na mě mluvil, jako jsem tam v mužském rodě, takže pro něho to bylo prostě těžký. A bohužel prostě čekal na... On zemřel. A otec zemřel minulý měsíc, no měsíc a půl. A samozřejmě mě teď mrzí, no, že prostě čekal na to, až budu v vozovkách hotová. A prostě teďka už se jako nemůže užít nic a takhle, že jo. Ten vztah s rodinou se změnil za těch 6-7 let v tomhle směru. Změnil se velmi, no. Já jsem nebála na žádný rodinný akce, nic podobného a takhle. To vůbec jsem byla prostě jenom... Táta za mnou přijel třeba dvakrát do roka, jsem tam já za ním a takhle. Hmm. Co se honí hlavou někomu, kdo vlastně udělá tohoto těžké rozhodnutí a pak narazí možná trošku do téhletý zdi toho, ty kritiky, toho odmítnutí, toho okolí. Teď nemyslím tu rodinu, ale třeba těch přátel, že přijdete o ty přátele. Litovala jste toho někdy? Nebo bylo tam něco jako trošku vzdávání nebo něco podobného? To je takový smíšený. Já jsem velmi rychle jako zjistila, že jsem z toho měla permanentně dobrý pocit, co se týče svého pocitu. A myslím, že už dneska s tím, co vím, tak vím, že pokud má člověk z jakýhokoliv projektu, z jakýhokoliv čehokoliv, opravdu permanentně dobrý pocit, tak to věc nemůže dopadnout špatně. Prostě nemůže. A tak jsem to všechno jako snášela, no. Snášela jsem, co se mi dělo a takhle. Brala jsem jako velký dar, že najednou jsem kolem sebe už neměla ty lidi, kteří se předtím tvářili jako kamarádi a najednou vlastně skrz tady tuhle zkušenost se všichni jako v úzovkách odvrátili. A brala jsem to jako dar, který bych nikdy jinde nedostala, protože kdy zjistíte, jak jsou lidi okolo vás? Oni vám to sami neřeknou. Vy jste se jmenovala Jakub. Uráží vás zmínka toho jména, nebo to, ne, to mužské ne. Oslovení, mě to tady proklouzlo, ale vím, že spousta lidí to tak má, že je to uráží, to dead naming, dead calling. Hele, třeba vůbec nevím, jak se tomu takhle říká, jak to. Já spíš jsem se naučila jednu věc, jo. Já třeba teďka tím, že žiju v Opavě, to fakt malý město, já jsem se neodstěhovala s tama, takže jsem tam zůstala a teďka jako začínám zase obnovovat ty vztahy, začíná to být fajn, ti lidi, co se odvrátili dneska, přijdou a vlastně jako neomluví se a to já po nich ani nechci, ale říkají třeba, že jako, že to neskutečný, jako ta proměna, že by nikdy nevěřili, že budu moct být jako relativně hezká holka nebo tak něco. A teďka jakoby vlastně je to takový jako fajn a samozřejmě se najdou lidi, co se jako rýpnou a hele Kubo a tamto. A já na to vůbec nereaguju. Takže vejce mi zda, Kubo, vzpomínáš, jak jsme byli tehdy tam? A já vůbec jako na to Kubo nereaguju. A řeknu jim, jo, vzpomínám, to byla sranda, že jo. Prostě vůbec nedávám fokus těmhle věcem, protože vím, že když jim fokus dám, tak samozřejmě se budeme dál jako o nich bavit, rozvíjet a takhle. Takže já vůbec nejedu tady v tomhle mindsetu. Mám to úplně jinak nastavený. Na začátku byla hormonální léčba. Ano. Jak to probíhalo? Za začátku je real life test, nebo aspoň tak to bylo u mě, to už dneska moc neplatí. Takže oni mě vlastně oni mě vlastně donutili, jako ta moje doktorka tehdy, abych prostě rok vystupovala v té ženské roli, mluvila o sobě jako Tereza, tady tohle všechno prostě a nechala mě takhle rok chodit s těma bousama, prostě s tím vším a až po tom roce teda, kdy jsem asi jí to dokázala, že teda jako jsem žena, tak se teda rozhodla, že mi dá ty hormony a takhle to nějak probíhalo, což je dneska odstrašující příklad, že jo, někteří doktoři to dělají, někteří ne. Tady je dobrý zmínit, že vlastně tady není žádná nějaká osnova léčby transexuality. Každý lékař to může přistoupit jinak. Ano, což mi přijde jako obrovský průser, protože samozřejmě to dává neskutečnou moc do rukou těch lékařů. Ono tohle zní dost jakoby hrozně. Já si dokážu představit, že to asi spoustu lidí i odradí od toho, aby to vůbec jako by tím prošlo, což je možná dobře, já nevím. Jako když někdo to dost, jak si není dost přesvědčen o tom, tak... Na jednu stranu já chápu ten přístup, že vlastně je dobrý možná do určitý míry, jako aby ten člověk jako tam měl nějakou překážku, jo? Aby to prostě nebylo jenom tak, ale tak teďka jsem sledoval Terezu a protože se mi líbí a protože má hodně pozornosti a protože se mi líbí všechno to okolo toho, jak je šťastná, tak to tak udělám taky. Jo, protože si myslím, že i na tohle se bude narážet, opravdu. A to je právě to, jak jsem říkal na začátku, že mi třeba napíše člověk a řekne, hele, já jsem transexuál.
A já říkám, ty brďo, promiň, ale jako neříkám jim to a v duchu si říkám, všechny moje kamarádky, co jsme si tehdy na začátku, takhle jsme se podporovali, psali jsme si, žádná, prostě jsme se takhle neoznačili nikdy. Hmm. Protože prostě nemyslím si, že průvodním jevem toho, že člověk je transexuál, je to, že to o sobě takhle definitivně ví. Myslím, že tam je opravdu ten zmatek a tady tohle prostě. A myslím si, že určitým způsobem jako nějaký tlak zvenčí, nebo jako něco takového je možná i trochu jako dobrý, jo? Ale všechno by se mělo dělat s nějakou jako mírou, nebo takhle. Je tu něco jako móda, trend, něco takového? Často se mluví o tom, že 50 pohlaví, konzervativní politici, elity to jakoby kritizují. Jaký je váš pohled? Můj pohled je takový, že politiku bych do toho vůbec netáhla, protože ti samozřejmě jsou hlasy voličů, že jo, takže ti budou dělat cokoliv pro to, takže jasně, že konzervativní prostě neřekne prostě, že jo, jasně, pojďme jim to zjednodušit, protože ví, že to je o stároby, tam prostě nešlo, že jo. To bych tady ne to. Ale jako to, kolik je pohlaví, myslím, že jako pohlaví, jako samo o sobě jsou opravdu jako v uvozovkách tři. Je to vlastně jako mužské, ženské a je to, myslím, intersexuál, jako jestli to takhle dá nazvat, ale potom jsou tam ty identity, že jo. A prostě to, že se člověk nestotožňuje s identitou jako ženy nebo muže, tak to naprosto chápu, jo. Protože prostě narážíme zase na ty programy, na ty škatulky, na ty očekávání, s čím se člověk nemusí stotožnit a nikdo by mu do toho neměl kecat. Takže jenom takhle, jako, abych to nějak jako si tady ujasnila, nebo takhle to vnímám teda takhle, no. A já třeba, oni jsou taky ty různý postoje, ale mi právě přijde, že hodně ty postoje se to snaží spíš jako rozdělit, než jako, a já třeba to vnímám úplně naopak, jo, jak se řešit jako třetí záchody, neutrální, tady tohle, hele, mi to prostě přijde jako nesmysl, jo. Mně jediný, jako mně přijde fajn, když si prostě řekneme, hele, proč nechodíme na jedny záchody? Proč už vlastně se škatulkujeme už jako na toho tady tohle, proč prostě nemáme jedny toalety, jako, chápete, jako, teď možná, že i na tom záchodě by ti chlapi se nechovali jako hovátka, možná, že i ty ženské by tam jako přestali řešit úplně nesmysly, možná, že by nás to jako všechny naučilo zase jako spolu lépe vycházet, možná, že jako spíš tohle vidím třeba jako cestu, než něco jako rozdělovat nebo tak, tak spíš jako nějakým způsobem to neřešit. Pokud má někdo problém na úřadu, OK, tak prostě pojďme, zeptejme se, jak vás mám oslovit nebo něco podobného, pokud to někomu dělá problém. A problém na úřadu. Vy jste taky měla takový jakoby problém na úřadu. Než jste mohla podstoupit tu operaci, tak jste musela projít nějakým úředním takovým mašinou trošku. No, je to trochu nesmyslný, oni mě vlastně na té odborné komisi donutili se změnit jméno na neutrální tvar, na Torres Gorges, jak jsem se dřív jakoby jmenovala, a tohle mi přišlo úplně neslučitelný jako s čímkoliv. Jo, já si prostě nemyslím, že tady toto by se ještě nikdy mělo opakovat. Já jsem na ministerstvo zdravotnictví podala žalobu, která vlastně jsme dneska u soudu a řeší se to, protože si vemte, že já jsem měla domluvený termín operace, všechno, a oni mi u té takzvané odborné komise, která si myslím, že úplně jako postrádá jakýkoliv smysl, tak mi řekli, že kvůli tomu, to byl jediný důvod, kvůli tomu, že nemám neutrální jméno, tak mi neodsouhlasí operativní změnu pohlaví. To byl jediný důvod. Takhle je to toho záznamu, mám to jako nahraný, takhle je to i popsaný v těch oficiálních papírech a takhle. A to mě opravdu jako zamrzelo, protože samozřejmě vím, že jsou tam potom moje kamarádka třeba, Peťa Nitka, tak ta tam šla na mé jménem Petr, že jo, tam to vůbec nevadilo, tý to dali a my to prostě jako nedali. Bylo to subjektivní, bylo to znovu to, jak říkáte, že lékaři, prostě že tam není žádná osnova, že můžou rozhodnout, jak chtějí, takže to prostě bylo, že jste se jim nelíbila, nevím, ano. A oni prostě ano. Rozhodli takhle. Ale tak co si budeme, v té komisi seděl pan doktor Jarolím, který je, nebo nevím, jestli ještě dneska operuje, ale operoval prostě v Motole, a já jsem řekla, že nedoporučuju holkám, aby k němu chodili, protože tam bylo velký, jako hodně holek mi psalo, že má opravdu veliký problémy, takže jsem doporučila pana doktora Břeského z Ostravy, u kterého jsem byla na operaci já a u kterého ty problémy vlastně téměř nejsou, a myslím, že tam se odrazilo to veřejné vystoupení proti tomuto doktoru. Soudíte. Ale je to můj jako subjektivní postoj k tomu, nebo názor. Soudíte se? Ten soud nějak probíhá? Nebo probíhá, samozřejmě, jestli víte, jak probíhají soudy, tak to není otázka dvou měsíců, takže jako jsme podali odvolání teďka a řeší se to dál. Ta operace, vaginoplastika, to je několik operací. Jak náročné to? Jak bolestivé? Či musíte procházet? No tak řekněme si, jsou nějaké dvě roviny, psychická a fyzická, že jo? Tak ta fyzická je samozřejmě něco, co si myslím, že se jako dá zvládnout, jo?
jako daleko víc třeba pro mě přišlo, byla potom ta psychika, jo, protože no, to je téma samo o sobě. A co se týče té fyzické změny, tak ta operace u pana doktora Březského probíhá na dvakrát, takže já jsem ve středu v úterý jsem nastoupila do nemocnice, ve středu ráno jsem šla na sál, provede se první operace, kde se vytvoří vlastně úplně všechno, vlastně z 99% je to vytvořený, zavede se vám tam fantom, má tam nějaký dreny, že jo, což není moc příjemný, fantom je jakoby výplň ty pochvy, jakoby, aby se vám to prostě nějakým způsobem nezbortilo, jestli to tak dá nazvat. A další týden jdete znovu jakoby do plné anestezie, kde se jakoby ten fantom vyndá, vyčistí se vlastně nějaký ty krevní sraženiny, nebo co tam jsou prostě tady v tomhle. Dají vám tam zpátky a vlastně v pátek mi pan doktor večer přišel vyndat ten fantom a v sobotu jsem jela domů. Takže je to týden, 12 dní, asi jsem byla v té nemocnici. Příjemný to nebylo, protože samozřejmě nemůžete spát, ležíte celou dobu na zádech, jako je to bolestivý prostě, ale já jsem druhý den po operaci jsem se šla projít na chodbu. Holky mi řekly, že prý, Terezo, čím dřív stanete, tím líp. Tak já jsem to hecla, vstala jsem a šla jsem se projít. Tak říkali, že to ještě jste neviděli, ale prostě jako bylo to v pohodě. Horší potom bylo ten zbytek toho týdne, než jsem byla na té druhé operace, protože tam už mě opravdu tlačili ty dreny, velmi mě to bolelo a takhle. A bylo to v pohodě. Horší potom bylo, že díky tomu, že mi ta komise zamítla vlastně tu první operaci, tím, že mi nedala ten souhlas, tak já jsem vlastně ten prosincový termín musela přesunout na ten duben. A já když vlastně já jsem byla ve středu na té druhé operaci, v sobotu mě pustili domů a druhou sobotu jsem šla celý den natáčet svatbu. A myslím, že tohle bylo to pro mě likvidační, protože kdybych natáčet nešla, tak se prostě neuživím. Už jednu zakázku jsem musela zrušit, takže oni mi vlastně zařídili to, že já jsem jako úplně v té sezóně prostě jako musela jít tohle. Asi si dovedete představit, jaký to je, když máte celý den být na nohách, kluci se tady natáčí, určitě ví, že natáčet celý den svatbu, lítat se stabilizátorem, se všema kravinama, s kolejnicí, není prostě sranda. A tohle já jsem podstoupila prostě týden na týden a tři dny po operaci. Takže ta rekonvalescence asi byla spíš horší než ta rozhodně samotná. Neměla jsem vlastně do dneska vůbec takový nějaký jako čas se prostě pořádně jako jako vlastně jak to... A ta psychická stránka? Ta psychická stránka je taková, že potom samozřejmě všechny jako ženy, především máme nějaké očekávání, vůči tomu, jak bude naše nová ta vypadat. A samozřejmě to dlouho tak nevypadá, že jo, máte otoky, tyhle věci, no to je třeba se připravit, to pro všechny holky teda se na to připravte. A dlouho to trvalo a vlastně až bych řekla tak poslední měsíc, jako nemám absolutně žádný bolesti, ty dilatace jsou úplně v pohodě, mám plnohodnotný vlastně jako sexuální život, nemusím bez nic řešit, mám zachovanou citlivost, a naopak ty orgazmy dneska mám lepší, než jsem měla třeba předtím, nebo tak je vnímám a jsem za to hrozně vděčná. Takže samozřejmě se mi začínají naplňovat všechny ty aspekty toho šťastného života, který jsem si vysnila. Takže to jsou až opravdu poslední týdny, možná měsíce, kdy to jako, prostě... Hele, řekla bych, že třeba 4 měsíce po operaci jsem opravdu cítila, když jsem třeba sedla na tu postel, že to ještě nějakým způsobem jako nějak jsem cítila. Skoro už to fakt prostě necítím, už je to jako v pohodě, už je to fakt jako příjemný. Kolik to vlastně všechno stálo? Ono to zní jakoby povrchně, ale to není jednoduchá. No, myslím, že my tady v České republice máme ještě štěstí, protože nám tu hlavní operace, vytvoření té neovagíny, nám hradí pojišťovna a vychází to, myslím, kolem 100 tisíc, 100 až 130 tisíc, ale je to hrazené. A jinak prsa stojí kolem 70 tisíc, a ty už mám 2 roky. A odstranění jako vousů, pokud jako je to potřeba, tak to asi vyjde kolem třeba 30-40 tisíc. A potom je tam třeba ženský šatník, tak to je třeba na 200. Myslím, že nejdražší na změně pohlaví u žen, aspoň jak já to teda vnímám, je to všechno okolo. Kabelky, jasně. Boty, šatníčky, make-upy a bože, všechno okolo. Vy jste zmínila vztahy. Hmm. Jak to vlastně máte teď? No, zjistila jsem, že vlastně jsem je úplně jako... To byla vlastně ten, jak jste se ptal po té operaci, ta psychická stránka. Já jsem vlastně jako celý život jako byla s ženama, když můj úplně první sexuální jako zkušenost, moje první sexuální zkušenost byla s mužem, tak od té doby jsem potom měla jen ženy a tak a jsem to dost potlačovala. Jako úplně první ještě kdysi tedy byla s mužem. Opravdu první, no.
A to mi taky došlo u jednoho rozhovoru, úplně až na to, to je neskutečný, jak ten mozek to umí určitý věc jako potlačit a takhle. No a teď to byla součást toho všeho, podle vás? Naprosto jako. Myslím, že jako, když se podíváme na vědomí a nevědomí, tak víme, že vědomí, když je taková ta fotka toho ledovce nad hladinou, tak to vědomí je jenom takový a to podvědomí je ten obrovský kus a že do toho prostě my vůbec nevidíme a je třeba prostě fakt si dát na to čas, prostor a hlavně jako by jít nějak v té pravdě, nelhat si, být sobě upřímný, poslouchat ten vnitřní hlas, prostě tu intuici, tady to srdce, jak já říkám, a takhle, a ono vás to prostě dovede k tomu štěstí, nepochybuji. No a najednou se mi to jako proměnilo, že jo. A najednou prostě přišli a najednou prostě už jako mě nějak to ženský tělo úplně nějak přestalo vzrušovat. No. A když teď se chcete s někým seznámit, tak mu řeknete, čím jste prošla, nebo ne? No, kdy je mě, já jsem si udělala seznamku, že jo, teď jsem tam dala prostě fotky z Instagramu, tak jsem tam měla třeba 100 zpráv za den, že jo, teď samozřejmě všichni jako chtěli. A teďka jsem to jako řešila, tak jsem si vždycky jako s nima chvilku psala, pak jsem mi to napsala, tak už žádná odpověď nebo takhle. Tak jsem jako měla období, kdy jsem to na té seznamce jenom napsala, že jako byla jsem transgender a tady tohle, tak to samozřejmě už pak nenapsal nikdo. A dneska jsem ve fázi, že to jako nepíšu, že jsem měla jedno rande a ten člověk to vůbec nevěděl. A on to vůbec nevěděl. A vlastně to vůbec neto. A já jsem si vlastně uvědomila, že pokud se mě na to někdo nezeptá, tak já přece nemám žádnou povinnost to někomu jako oznamovat. Jste řekla, byla jsem transgender. To byla znamená, že teď už se vnímáte čistě jako žena. Naprosto. A to je možná ještě z jedna věcí, která jako... Mám pocit, že je taková jako neprodiskutovaná ve společnosti. Že opravdu si myslím, že transgender osoba nebo transsexuální dívka je prostě dívka v tom přechodu nebo tady v tomhle období, ale rozhodně to není žena, která je prostě po operaci, má všude jako F-ko, já si můžu prostě vdávat, adoptovat dítě. Já jsem prostě žena a ani se jako transgender by to necítím. Není to chyba to tomu druhému člověkovi neříct? Nemůže mít nějaká očekávání, která třeba pak nejsou naplněna, nebo naopak? Já jsem tam nechala to, že nemůžu mít děti vlastní, to já tam jako je to, na té seznamce bylo napsané a jsem tam myslím nechala doteď. A myslím, že je to něco podobného, jakoby, jako já, kdybych s váma šla na rande, tak bych se vás zeptala, hele, kolik jsi měl holek? Snad jako úplně, nevím, vůbec nemám jako... Nějak nenacházím jediný pádný argument pro to, proč bych jako to měla. Pokud se mě na to zeptá, já mu lhát nebudu, já mu to řeknu, s tím problém prostě nemám. A to člověka asi jen tak samo sobě nenapadne, že jo? Tak pokud to nenapadne, tak tím pádem jako nevím, proč bych to měla jako oznamovat nebo připomínat, že jo? To si myslím, že je velká lichotka pro holky, jako jsem já. Vy jste zmínila to napadení. Co se stalo? Kdy? No, tak samozřejmě tím, jak jsem v té tranzici, tím, že jsem to prezentovala, tím, že jsem dělala rozhovory, tak jsem byla hodně propíraná v tom malém městě. A na mě samotnou to mělo velký dopad, že jsem byla trošku jako z toho psychicky špatná. Já jsem teda nikdy nekývla na žádný antidepresiva, nic podobného. Já jsem to všechno jako ustála sama. A pak třeba to bylo to poslední, to bylo takový asi nejhorší. A v jednom baru prostě mi tam nějaký frér začal do mě jako žduchat a takhle jakože nechtěl u baru. A já jsem mu jako řekla, jestli mu to přijde normální, jestli by třeba jako to mohl přestat dělat. A to byl ještě ten můj kamarád, řekl, hele, tak pojď, sedni si tady. A říkám, ne, proč bych se měla sedat, jako tady budu ustupovat nějakému prostě paku, ne. Tak jako vůbec, a on furt mě žduchal, teď mi říkal, s čím musím tím. A já mu říkám, jako, jsem mu říkal, prostě idiot. A on něco. A já mu říkám, jestli si chce bouchnout do holky, že může prostě a takhle. No a tak jsem šla úplně hrdinsky, jsem si dala kabelku na stůl a tak říkám, tak se bouchni, dělej, no a udělala jsem to první, no, jsem tak jako žduchla prostě a no a on mi dal hned ránu do obliče a pak mě chytil za vlasy a vymachal se mnou pod hlavu, dostal jsem asi 15 ran do hlavy, no. Vytrhal mi velký chuchvalec vlasů prostě a já jsem byla tehdy po operaci těch prsou, to byla prostě chvíle, tak já jsem se jen držela ty prsa, vůbec nevím, a on mě prostě řezal do hlavy. To musel být docela hrozný. To bylo. A to byl nejhorší zážitek v tomhle směru. Myslím, že jo. Nějaký útoky, kritika, nadávky. Útoky? V poslední době třeba zmizelo to? Nebo... Jo, zmizelo úplně. No jasně, tak oni už nemají co, že jo. Teďka prostě, když se podíváte na můj Instagram a někdo řekne prostě... Já jsem totiž četl některé ty vaše rozhovory a četl jsem ty reakce pod nimi. No. A tam se jako objevovaly taky nehezké věci. Ano, občas. Ale já myslím, že... Takový sympatický, určitě znáte 4 dohody a určitě víte, že když o vás někdo řekne, že jste debil, že vás se to prostě netýká,
A to, jak to rezonuje s ostatníma lidma, nevypovídá vůbec nic o mně. Takže jestli tam někdo bude psát jakýkoliv ty, tak to vypovídá o tom, že něco o tom člověku, ať už je nešťastný, nespokojený, prostě. Jako. Co vás ještě čeká dopředu? Je to už všechno hotovo, nebo ještě... Šťastný život. Už jenom šťastný život? No, ten už je. Skvělý. Tak mám práci, kterou miluju, daří se mi, dneska se rozjíždím nový salon. Strašně mě baví prostě dělat kurzy, lektorovat a tyhle věci a vlastně nějakým způsobem teďka předávat tu vizi, že se člověk opravdu má jít za svým snem a opravdu se má řídit především srdcem, především dobrým pocitem. To si myslím, že je alfa omega. Já samozřejmě nespochybňuju nějaké racionální myšlení, to já mám velmi dobře, účtenky musíme platit, ale jak už jsem dneska řekla, myslím si, že pokud máme z jakéhokoliv projektu, z jakéhokoliv čehokoliv, prostě ten trvalý dobrý pocit, tak zatím máme jít. Tak ať se vás ten dobrý pocit drží. Děkuji moc za rozhovor. Já vám také.